Existuje téměř 10 variant, které se liší vybavením a letovými schopnostmi. Je velmi vyvedený, jak se říká, opravdu je to pěkný model. I ta předloha je samozřejmě pěkným letounem a také má velmi příjemné letové vlastnosti, co za chvíli uvidíte. Skutečná předloha je dneska ve výzbroji, respektive slouží k výcviku pilotů v armádách po celém světě, od Aljašky až po Austrálii. Tak letom už máme ve vzduchu, ani jsem si nevšiml, jestli modelu jsou umístění piloti. Často totiž bývá u těchto větších modelů, že jejich majitelé a piloti si do kabiny posazují makety či modely, postavičky skutečných pilotů, nezřídka vypadajících jako piloti samotné. Tady vidíte krásně, že ten letoun opravdu i jako model má letové vlastnosti srovnatelné s originálem. Jak se říká, jde o velmi maketové podání. Že realitě letou bylo opět přidán kouzový efekt, který jsme myslím naposledy viděli dopoledne. Tady vidíte vyložený akrobatický projekt výkruty na doby, který se většinou létá, kromě samozřejmě velkých akrobatů, takzvaně dospělých, tak v kategorii F3M, což jsou v podstatě 3-metrové akrobaty na spalovací, benzínové spalovací motory. Zvláštností tohohle stroje, myslím jeho reálné předlohy, je, že americké letectvo si za pomocí společnosti BA Systems nechalo vyvinout svoji vlastní verzi. Dokonce nese označení T-45 Cosmod. Ten Cosmod byl právě zejména proto, aby bylo možné vyhovět požadavku námořního letectva, či tam byl schopen přistávat a startovat. Jste mohli vidět, ty pory větru jsou to velké. A nebo nám tam došlo k nějakému malinkému zaváhání, ale vše už je se v pořádku, ale to se nám opět realisticky snáší na dráhu. Když se nepletu, už jsou tím podvozkem, takže se patrně bude chystat přistání. Ta americká verze, kromě toho, že byla upravená na start a přistání na letadlových lodích, tak byla také vybavena silnějším materiály, aby bylo možné ji vystřelovat z takzvaného katapultu, čili v podstatě takový velký prak. A
Bihok už je na zemi. Děkujeme Honzovi Hochmanovi.